Zdravím, jsem futuristicky vypadající Freddy z osmdesátek. Mám díru na hrudi, aby se do něj mohlo schovat dítě. Gregory, zůstaň vevnitř, myslím, že nás našla. Ahoj, jsem futuristická osmdesátková glam rock chica. Můj design byl chyba. Chybí mi cupcake, ale alespoň mám teď kytaru, je to víc cool. Zdravím, jsem futuristicky vypadající rockstar aligátor. Také jsem vůbec první aligátor, který se v celé hře objevil. Což mě dělá velmi speciálním. Oh, taky mám golfovou hůl. Scott věděl, že se nemůžeš dočkat, abys tohle to úplně miloval. Sleduj. A jestli se ti to nelíbí, tak tohle nemusí být jediná věc, která bude rozbitá. Ahoj, jmenuji se Roxana. Můj design byl sice chyba, ale bylo to testováno Freddy Entertainment společností. Nejsem liška, ale alespoň vypadám lépe než Mango. Řekla jsem, co jsem řekla a řekla jsem, co si myslím. Myslím si, co jsem řekla a tečka. Nejsem liška, ale alespoň vypadám lépe než Mango. Čau, jsem Moonman, nebo alespoň tak mi lidi říkají. Není o mě zatím moc informací, prostě na tebe jenom koukám zpoza kuchyně. Ahoj, jsem Slunce Animatronic. Ve hře se oficiálně nenacházím a ani nevíš, jestli opravdu existuji. Když si přiblížíte plakát traileru, tak uvidíte, že to je jako hej, to taky může být animatronic. No, takže tak. Ne, to takhle být rozhodně nemůže. Co je s váma špatně, lidi? Reality, no.